Vážené dámy a pánové, vědci zjistili, že tento úsměv opravdu zlepšuje náladu, usnadňuje i komunikaci. Takto se například zdravíme. Oči se přimhouří, ústa jsou jemně zavřená, ale zuby se nedotýkají. Přimhouřené oči dávají najevo pocit bezpečí a uvolněná čelist sděluje míru milovné úmysly. Mějte se hezky a střízlivě a často se lišácky usmívejte. Mm-hmm.